Ahoj, tady je Brundajs, takže Xertáta. A tady máme tu druhou bitvu s T69, o které jsem se zmiňoval v tom minulém videu. Je to moje šestá bitva s T69 a zase dopadla docela pěkně a docela je zajímavé, že jsme se tam znovu potkali s tím CDCčkem. Takže jenom pro zajímavost, podle mě ta první bitva i byla možná zajímavější, ale konec konců tato bitvička nedopadla špatně, docela hezká. Byla to moje šestá bitva, můžu klidně i spoilnout, že opět to bylo M-ko a konec konců z náhledňáku je to poznat. Takže pojďme na ní. Je to na Kastýli, takže docela příjemná mapa. Tady se skutečně dá vymyslet všechno možné, buď jít na ten kopec, nebo si tady někde to trochu zakempit. Já jsem se rozhodl, že pojedu na mid, na střed, a soupeř měl jedno metko. Já jsem spolíhal i na to, protože jsem si to neuvědomil, že ten kluk v tom CDCčku je ten samej, jinak bych tam možná jel i s ním. Ale já jsem se rozhodl, že pojedu na mid, že něco naspotím, zkusím si něco vystřelit a uvidíme, jak se mi bude dařit tady na tom midu. Ta bitva není úplně tak zajímavá, protože já jsem se dost točil právě tady okolo toho středu a moc jsem se odsud nehnul, ale přesto si myslím, že ta moje pozice tady byla docela užitečná. Hned na začátku tady, když vykouknete, můžete něco spotnout a hlavně si hned něco nastřílet. Mně se tady podařilo dát hned ten první klip. Tahle to CDCčko, tady jsem dostal ránu z toho křoví mezi těma barákama. To CDCčko se tam pralo na kopci s té 54 motkou, ale jel tam za ním ještě jeden tank, myslím, že to bylo VZ to nebo co, všichni mu potom sice nadávali, ale myslím si, že on to tam nakonec neodehrál úplně tak špatně. Mně se tady daří zkrátka proměňovat. V tento okamžik zastavu 0-0, já už mám 1400 nastříleno, takže to vůbec není špatný. A zatímco všichni potom postupně začali nadávat tomu VZ-u a naše milé CDCčko tam postupně začalo chcípat, tak ti naši nalevo, ty tam byli zakempený, nic tam nedělali. Já jsem tady si našel tygra, takže on vystřelil, tak jsem měl čas střelit celý klip. Proměnil jsem aspoň dvě rány, teď si nějak uvědomuju, že tam s tím CDCčkem je naše TDčko, který tam statečně umřelo. A já pokračuju dál, zkrátka nikam se neženu, co já tady mám dělat, tady už na něj píšou všichni VZ, on je tam zakempenej, teď se tam rozjel. Mně se podařilo tady opět proměnit nějaký střely, je tady vždycky kam se skovat, takže to je pro mě dobrý. Já jsem ještě furt na full HP a ty HPčka se mi i v celku budou hodit. Tak veze to tam někde brbzdá pod kopcem. To naše CDCčko se dožaduje pomoci a nějak mu to není moc platný. Umírá tam statečně s tou motkou. Ten kluk to, s tou motkou to tam neodehrál vůbec špatně. Já se tady jedu skovat, protože vidím toho tygra, aby na mě, jo, už na mě měl, věděl o mě. Ale já mám zásobník, takže můžu vesele střílet. Tady už ho nedám, to je jedno, on zajel, protože jsem musel trochu bát, že by ještě jednu dostal, to už by měl velkou ztrátu. A vidíme, že na našem midu máme tank, který tam statečně umřel. CDCčko stále nadává na to VZ-to a také statečně umřelo. Takže se dožaduje reportu, vynadal VZ do botů, jo, ale náš milý bot ve VZ nás zbavil té motky, což je nepříjemný soupeř. Ten tady ta T34 na mě nevidí, to je dobrý, já ho furt můžu nějak spotit, ale stav není vůbec příznivý. 2-4,
Moc pěkně to nevypadá, ta IS-3 teďka tam fajtí s tím Tigrem. Uvidíme, co vymyslí, dala mu ránu, je na tom s hápkama líp, tam má určitě nějaký haldaunek. A Tigr tady vykukuje, tak já zkouším, jestli tady něco uvidím. Jak říkám, ta bitva není v průběhově nějak úplně zajímavá. Jo, tady spíš potom bude zajímavý, je zajímavý, že jsme to z toho stavu 2-4 otočili a nakonec jsme vyhráli. Já se tady snažím furt koukat a teď si nejsem úplně jistý, jestli to hraju nějak dobře nebo špatně. No, zkrátka tady si popojíždím, zkouším blinda. Teď vidím, že tady mám někoho na tom, na bázi, tak si přebiju. Vidím, že se tam blíží to VZ, tak si říkám, že by se na mě nemusel ten někdo na té bázi koukat. Takže opatrně vyjedu, počkám, až se dobiju a co tu nespatřím. Tak, tady se mi zjeví T25 ATčko, což není úplně příjemný, ale podařilo se mi ho zabít. A protože jsem dostal bombu tamhle pravděpodobně od T-34, tak se musím zase trochu skovat. Ale stav už je srovnaný. Už je to 4-4, takže jsme ten stav s tím stavem jsme pohli. Podle mě já už jsem měl mít dávno přebito. Ale já jsem si tady počkal, vyšla mi tady ještě rána a teď si přebiju. No já se tam nebudu určitě hnát, i když už to vypadalo líp, ale tamhle ta Isuna, ta by nás mohla mazat jednoho za druhým, taky smázla tadyhle ten náš tank. A mně se tady podaří zabít toho Tigra, tadyhle to Isu a to je síla těch zásobníků. Zkrátka, když máte takhle tanky nadoražen, tak dáváte jednu ránu za druhou a můžete být velmi, velmi nebezpečný. On už má tadyhle malinko, zabil ten poslední tank, ale já jsem ještě na 700 hápkách, takže se vlastně ani moc nebojím. Tady si říkám, že takhle na tu blízkost už bych se mohl trefit. Jo, tak tadyhle ho zkrátka dorazím, zabiju ho, on mi popřeje, teďko si všimněte v chatu, co mi napíše, ono už to tam není, ale vyfakoval mě. Takže já jsem si to užil, je za to M-ko, skoro stejný výsledek jako v té minulé bitvě. Jak je vidět, zase mám tu 4 klíčky, škoda, že nebyl někde nějaký pátý, aby ten výsledek ještě byl víc podobný. Nakonec to IS-ko tady opravdu něco odehrálo, to VZ to vlastně toho tolik neodehrálo. S tím klukem jsem si potom psal, on říkal, ježiš, já budu s tebou jezdit furt v četě, protože s tebou, když já jedu, tak vyhrajem a ty máš M-ko. Já v této době, to skutečně byla šestá bitva, stav nebo poměr vítězství pro her 4-2, takže já byl v této době s T69 spokojený, já jsem s ním spokojený teďko, není to špatný tank. A můžeme ještě juknout na nějaký statistiky, asi tady ta střelba může být zajímavá. Nakonec jsem nenaspotoval tady vůbec nic. Jo. Něco jsem tadyhle malinko pomohl, ale nenaspotil jsem vůbec nic, přesto to bylo M-ko, nevím, jestli s tou T69 lidi tak pěkně nestřílejí, ale to konec konců příjemná bitvička, alespoň pro mě. Pokud se i vám líbila, tak dejte like a zase někdy u nějakého jiného videa. Tak ať to střílí a mějte se, ahoj.